Přátelé, dneska ráno jsem vám dával livestream o tom, že hodnocení na Facebook stránce zmizelo. A tady tohle hodnocení jsem tam teda nenašel ani dneska. Počkat, dneska? Dneska jsem to dělal. No, prostě dneska se to stalo, dneska se to objevilo. Je možné, že už je to od včerejška. Ale spousta z vás mi psalo během toho a taky potom od vysílání, že to hodnocení stránky skutečně zmizlo. A je to teda takový detektivní příběh a budeme hledat, kde to hodnocení stránky vůbec je a jestli o tom vůbec Facebook vydá nějakou oficiální informaci, protože to se nestalo. Takže jestli vám taky zmizlo hodnocení u vaší Facebook stránky, tak napište do komentářů. Samotného mě to zajímá, jestli to nestalo jenom na nějaký určitý soubor Facebook stránek, nebo jestli je to už plošná věc, jestli už prostě hodnocení na Facebooku nebude, takže budeme muset to hodnocení sbírat někde na Heuréce, nebo na Google mapách, nebo si budeme muset chodit do fóra, vyměňovat názory na někoho. Takže napište do komentářů. A mějte se. Čau.